Ahoj, já vás vítám u druhého dílu našeho let's play ze hry Counter-Strike 1.6. Tak, pustíme se do toho. Všechno máme už naladěné, už jsem to dělal. Tady to můžete vidět. No, a i tady to mám. Tak můžeme dát rovnou start. Ok, teroristi, boj oblíbený, bečko, pistole. Tak, máme dobrou devítku a můžeme jít. Tak, většinou všichni, co to je? Mně se zdá, že jsem nějaký nízký. Když se nám zahájí. Hezky. Takže první kill si připíšem. Druhý. Tak, se nám to dobře rozjíždí. Ne, nabím do prdele. Asi ho sejmu. Takže na Ačko nebo na Bčko? Na Ačko. Asi měli nás. No takže už nás killnuli jednou. To nevá, ale vyhráli jsme, to je to hlavní. Tak, kolik máme? 3000. Takže pistolku, to je naše zbraň. A nějakou brokovnici, třeba tady tu. Ale náboje nám nevyšly. To je zákon schválnosti. Buzici. Tak pojďte. Tak abych jsem střelil abych jsem měřil na hlavu jenom. Píč. Do prdele. No už nezmají. Dáme ještě 3 hry a pro dnešek to bude stačit. Doufám, že to nevá. No konečně nám vyšly náboje, takže už to půjde jinak. Když vím, že máme náboje. Jinak jde mi víc odstřelovaný vypadní. Já tak nenávidíme, vždycky se bubne ke mně. No takže budeme mít odstřelovačky hlavně. Nevím, kam mám jít. Do prdele, kurva. Promiňte, že nadávám, ale mám nervy. No, kolika ti zná. Ty vole, předposlední. Dojď mi se rozjet. Ale podle mě to teďka vyhrál policajti. Teďka seru na tu dobrou devítku a do prdele. Mají nás. Tady ten devil je pořád tady. Místo aby tam šel na to bečko, ten devil, když vidí, že to nejsou hráči, tak on jde tam, to je fakt krýko. Do prdele. A trojka. Asi tady to. Doufám, že to je rovná zbraň a ne křivá. Mě nasralo. Tak. Pak ještě jedno a už pro dnešek to fakt bude stačit. Budu mě i trošku v krku. Ajaj. Tam jsou nějaké války. To je buzr. Já ty štíty asi vypnu. Dáme asi od znovu hru, jo? A dáme si tam aspoň 5 start. Já vím, že podvalím
bez sniperky to jde. No. Bečku. A teď. Pojďte, hoši, pojďte. Nějaký pan nahoře. Ano, víte, jak si. No, nejzle. Jsme hned první. Nemají šanci. Prostě. Musí to přijít. A teroristi si vyhráli. No, jde to jak po másle. Tak teďka si koupím tu novší pistolku. Tak, a můžeme jít. Jo, to prčic. Ještě načíte se. Jinak hacky nepoužívám do žádné hry. Tady nikdo není, takže aha, takže jdeme. Jo, a je po nás. A dobrý. Tohle. Tak ještě jednu hru a pro dnešek to fakt už bude stačit. Já vím, že to říkám už po několikáté, ale musíte si zvyknout. Kolik jich je to Troy, Ken, Bill, Kate, Martin, kolik ještě? Takže dobře. A nebo asi tady tohle dokončit. Ať tady tohle dodělají, tak už to bude končit. Už budeme končit. Bomba byla položena. Už jde. Už jde šmejt. A do prdela. No už to viděli a už bude konec. No, takže konec. Tak, pro dnešek to bude stačit. Jestli se vám video líbilo, tak dejte like. A jestli nelíbilo, tak